den, jmenuji se Jarča a vítám vás u našeho dalšího tvoření mandal. Dnes budete potřebovat dvě mandaly, které máte pod svým videem. Možná, že se někteří diví, že každá je jinak velká, ale to je právě tím principem dnešní práce, protože budeme mít dost možností, jak zase povolit uzdu své fantazie a s mandalami pracovat. Každá je jinak velká, ale nám to vadit nebude, pro nás to bude přínosem. Budeme totiž pracovat s oběma a možná nakonec dosáhneme nějakého takového, anebo já věřím, že i daleko krásnějšího výsledku. Mám připravené zase pomůcky. Už jsem říkala, že to není tvoření mandal vůbec finančně náročné, takže budeme zase potřebovat nůžky, pastelky, lepidlo a jako základ samozřejmě čtvrtku. Takže připravím si čtvrtku. A už jsem říkala, že budeme potřebovat dvě mandaly, každou jinak velkou. Takže já si ty dvě mandaly nejprve vystřihnu. Tak já jsem si vystřihla malou mandalu, ale to tež uděláme i s velkou. A teď si z té mandalky vybereme jednu čtvrtinu, která se nám bude líbit. Je jedno, jestli si vezmeme tuto čtvrtinu, nebo jestli si střihneme tuto čtvrtinu. Prostě tu, která se nám líbí, si vybereme a rozdělíme si malou i velkou mandalku na čtvrtiny. Z každé mandalky použijeme jenom dvě čtvrtiny, takže nám zbyde ještě další polovička z každé na naše nějaké další hraní. Tak, mám jednu čtvrtinu z malé. Jednu čtvrtinu nebo dvě čtvrtiny, které budu potřebovat z velké. Tak a tady už se nám začne rodit zase naše další dílko. Dám proti sobě dvě čtvrtiny z velké mandalky a dvě čtvrtinky z malé. Už je vidět ten rozdíl a po stranách nám zbyde hodně místa a našeho prostoru pro další vytváření. Takže opět vezmu lepidlo a čtvrtinky mandal. Nalepím. Kdo by měl obavy, že se přesně netrefí do těch čtvrtinek, vezme si kružítko podle větší mandalky udělá kružnici. My si ji stejně pak budeme dokreslovat, takže můžete si ji udělat už teď. A dolepí. Stejnou práci, jako dělám já teď a vy máte vlastně k dispozici ty mandalky pod videem, můžete dělat z jakýchkoliv mandal. Tak, dolepíme i čtvrtý dílek. Máme nalepeno a začneme přemýšlet, jak mandalu dokreslíme. V tomto prostoru máme hodně místa pro vlastní vytváření.
Já už mám tady zase mandalu předpřipravenou, protože jsem přemýšlela, jestli budu dělat pravidelné nebo nepravidelné tvary. Pro jistotu jsem si sem ještě naznačila pomocné čáry. No a teď už můžu začít vytvářet tak, jak chci. Mohu použít kružítko a udělat si další kružnici. Můžu použít pravítko a začít ještě třeba spojovat dál. Můžu začít spojovat i takto, můžu začít spojovat takto, nebo úplně jinak, prostě jak chci. Pokud nechci pravítkem, zase vezmu kružítko. Toto, které má takový zámeček vevnitř, je úplně ideální, protože se nerozjíždí. A můžu začít pracovat. Někomu se můžou zdát třeba i tyto části příliš velké. Vůbec není na překážku si je také nějakým způsobem rozpůlit. Můžu si s tou mandalkou vlastně jakoby dělat, co chci. Není vůbec důležité držet se přesně toho tvaru, který máte připravený. Já si můžu zkusit udělat i vlnovku, anebo druhou. Takhle si ty mandalky můžu dokreslit. Už jsem říkala, že vybíráme barvy podle intuice. A tak, jak jsem říkala, že ty části, které jsou velké, si můžeme rozdělit, tak si zase ty malé můžeme spojit. Pokud se někomu ta špička zdá hodně malinká, vůbec není žádný problém a celou tuto část, i když je tam několik čar, může vybarvit jednou barvou. Vždycky říkám a připomínám, že to, co vyrábíme, je naše. Čili můžeme se s tím dělat, co chceme. Děláme to pro svoji radost. A máme jenom nějakou předlohu, které se trošičku musíme držet, kterou jsme trošičku svázáni, ale jinak zbytek je jen a pouze naše fantazie. Pokud se nám díleček, který vybarvujeme, zdá velký, rozdělíme si ho. Pokud se nám zdá příliš malý, vybereme si několik, já to tady zase schválně udělám přes několik dílků, že si stejnou barvou udělám tu mandalku tak, jak je. Zase nebudu vůbec přemýšlet o tom, jaké barvy používám, protože bych klidně dala hlavu za to, že pokud byste stejnou mandalku malovali 2 nebo 3 dny po sobě, nikdy nepoužijete stejné barvy. Někdo má svoje barvy oblíbené, ale zrovna ten den na ně nemá náladu, tak se mu do nich nechce a má náladu na barvičku jinou. Je to pouze zase o tom, že tahle práce slouží k tomu, abychom se zastavili v tom schonu běžného dne, abychom si udělali chviličku na sebe. Na nic u té práce nemyslíme. Když je to možné, pustíme si hezkou hudbu, zapálíme si vonou svíčku a věnujeme se jenom té práci na mandala. Určitě se nám krásně vyčistí hlava. Někdo má sklon na pastelky tlačit. Já to tady schválně takhle přiženu. A má ty mandaly hodně tmavé. I pastelkami se dá dosáhnout hodně tmavých barev. Někdo má sklon mít ty barvy spíše světlé. Zase tady jenom tak ukážu. A i když pracuje hezkými nebo kvalitními pastelkami, na které se přítlakem dá dosáhnout velkého barevného rozlišení, tak prostě má raději takové světlé barvy, světlé odstíny. Na pastelky netlačí, ale vyrábí si takové mandalky, které jsou jemnější.
Ale je to úplně jedno. Zase je ta mandelka naše. Důležité je, opět, když si ji vybarvíme úplně celou, a musím říct, že není jednoduché ji vybarvit. Mnohdy to vybarvení může trvat třeba i hodinu. Když se na tu práci opravdu soustředíme, ponoříme se do ní, tak to vybarvování, a zvláště když máme třeba takovéto dodělávání, kde si můžeme pohrávat, může trvat až hodinu. Pokud máme mandalu už hotovou, zase si vybereme nějaký barevný papír. Já už jsem říkala, že i černá je barva. Vidíte, že tady si vybrali černou barvu jako podklad. A ještě okolo i té velké mandaly do malové kružnici. Vy si také, pokud budete chtít, můžete tu mandalku klidně zvětšit, jak chcete, anebo dokreslit, jak chcete. Papír zase vybíráme podle intuice, tak, jak se nám pro tu, kterou mandalku líbí, nebo jak nám vyhovuje. No a pokud už máme mandalku takto hotovou, tak vlastně ji můžeme použít zase za obrázek, můžeme ji i nalepit třeba na dárkovou taštičku nebo do nějakého přání, i když ta mandala, kterou my máme tady hotovou, je větší, vůbec to nevadí. Tak, dneska jsme si ukázali, jak vyrobit ze dvou různě velkých mandal jednu mandalku. Těch možností je celá řada. Můžeme použít i mandaly, které si sami vytvoříme, sami zkonstruujeme. A důležité u tohohle je jenom, aby jedna byla vždy větší a jedna menší. Těch možností tvoření je opět celá řada. A záleží na tom, jakou má člověk fantazii. Tak a to je mandalka, kterou jsme si vytvořili dnes. Co budeme tvořit příště? Příště budeme tvořit mandalky, které jsou s ingoustem. Možná tuhle techniku znáte už ze školy nebo z práce svých dětí, pokud ještě máte děti. Mnohdy by nás ale nenapadlo, že i tato technika se dá použít na mandaly. Je jednoduchá, velice efektní a zase nám předkládá celou řadu možností, jak ingoust anebo jednoduchý zmizík použít. Vidíte opět, když říkám, co si na příští díl nachystáme, že budeme potřebovat velice jednoduché pomůcky. Budeme potřebovat čtvrtku, budeme potřebovat mandalku, ingoust, zmizík, no a pokud někdo ještě chce, i barevné fixy. Budu se s vámi těšit v příštím díle. Hezký den!